Dámy a pánové, vážení představitelé, vážení zastupitelé, dovolte, abych vás přivítal na pátém zasedání zastupitelstva obce Jesenice v tomto roce. Zeptám se, kolik nás je? 19. Omlouvám se pan Zápotocký, takže jeden. Takže můžeme konstatovat, že na dnešní zasedání, bylo řádně svoláno. A to je na ně pozvání všichni členové zastupitelstva. Je přítomno tedy 19 členů zastupitelstva, což je poloviční většina a zasedání je tedy vznášeno. Obdrželi navržený program. Program navržený radou obce na dnešní úřad jednání skládá a 4 a rád bych doplnil bod s názvem odvolání starosty obce Jesenice. K tomuto bodu bych chtěl říct toto, že ten návrh předkládám z důvodu nekoncepčního řízení jak úřadu, tak obce a chci říct jednu věc, že v případě, že můj návrh projde, jsem si vědom toho, že do zvolení nového starosty bych měl řídit obec a jsem tak připraven učinit a snažit se o to, aby v co nejkratší době byl zvolen nový starosta. Má někdo další návrh? Já bych podala návrh, který má název odvolání prvního místostarosty obce Jesenice. Důvody tohoto, že tento stav umožňuje. Takže nám všechno budeme hlasovat o, že se nejedná o protinávrh, ale o dva samostatné návrhy, tak postupně
tak jak byly předloženy, to znamená, máme zde návrh na bod nový číslo 4, návrh odvolání starosty, takže dávám hlasovat, kdo je pro tento návrh. Prosím dál. Kdo je proti tomuto návrhu? Prosím dál, kdo se zdržel hlasování? Takže 12 hlasů pro, 8 hlasů proti návrhu byl přijat. Teď budeme hlasovat o návrhu paní ředitelky Komisové. Takže kdo je pro zařazení bodu nový 5, návrh odvolání prvního starosty? 6, prosím dál. Kdo je proti? Prosím dál, kdo se držel hlasování? Takže 6 hlasů pro, 10 proti, 4 se zdrželi hlasování. A teď budeme hlasovat o celém programu, určitě jednou jako o celku. Takže tento nový program bude mít. Bod 1 věci se nemění, bod 4 je návrh odvolání starosty. A ostatní bude se posouvat. Takže teď ještě nebudeme hlasovat o tomto pořadu jednání. Kdo je pro tento pořad jednání? Zdržel se někdo hlasování? Ne. Takže konstatuji, že program jednání čtenosti zůstává schválen. Takže přistoupíme na tom prvním bodu, kde já rozpravu a prosím navrhovatele, aby se to vyjádřil. Ještě oba návrhy vysvětlí? Jo, pardon, víte, já už jsem si to rychle zbavit. Dobře, takže ještě tady oba návrhy komise, takže tady proběhne bomba, kde bych navrhl do návrhové komise. Navrhl bych paní Šáčku Kuntovou, paní Kuntovou a paní Kuntovou. Takže tam se, jestli s návrhem zastupitele souhlasí, nebo mají jiný obdobnost, nebo jiný návrh. Takže dám navrhovat o tomto návrhu, kdo dám hlasovat o tomto návrhu, kdo je pro volbu této návrhové komise a dosloužení, jak jsem ho prezentoval, tedy tam Kuntovová byla. Kdo je pro? Prosím dál. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Kdo se zdržel hlasování? Děkuji, tím jsme zvolili návrhovou komisi. A ještě tady bod určení ověřovatelů zápisu. Takže jako ověřovatele dnešního zápisu bych požádal pana místostarostu Smutného. A ještě nebyl. Pan Pánek asi nebyl ještě ověřovatelem zápisu. Tak, jste ověřovatelem zápisu. Vyslovuju s vaším návrhem souhlas. Jo. Prosím o hlasování. Ne, tady jenom učujeme. Podle jednacího řádu, který říká, že starosta učí, starosta učil. Tohle se pánové, tak pánové souhlasili, ale to jsou učili. Tak, ještě máme zapisovatele. Navrhuji, aby zapisovatelkou byla určená paní Obertová, vedoucí kanceláře.
Takže to je aplikovatelné to zapisovatele. Tak, kolik formální bude ještě na závěr tohoto bloku, ještě musíme prohlásit. A tímto tedy prohlašuji, že zápis posledního čtvrtého zasedání zastupitelstva letošního, které se konalo 23.6.2011, byl řádně ověřen a nebyly proti němu vzneseny žádné námitky, nikdo měl někdo zájem, je tady k dispozici. Tak, tím jsme splnili formální body. Můžeme přejít teda k bodu číslo 4, který teda je návrh na volání starosty a otvírám k němu rozpravu. Tak, kdo se do ní hlásí? Nikdo? Já teda, jestli můžu k tomu dodat, mě trošičku překvapuje tento krok, protože jsem si myslel, že jste celkem pevná koalice, nicméně asi v rámci koalice jste zjistili, že tento tristní vedení úřadu pod vaší taktovkou už není takto možné dál. Jsem rád, protože tento návrh vypadl a byl bych velmi rád, kdyby k tomu odvolání došlo, protože si myslím, že takto nekoncepční a špatné vedení úřadu opravdu jsem se ještě nezažila. Musím říct. Asi k tomu, já si myslím, že není potřeba se vyjadřovat nějak obširněji dál. Myslím, že všichni jsme viděli, co za rok jste zvládl, co jste dokázal, kam jste jsem se vykázal posunout. A to myslím, že právě se i projektu můžu to hlasování. Já si na to myslím, že to by mělo být řečeno víc a požádal bych teda, aby to vysvětlil pan první místostarosta. Já jsem k tomu ty důvody, které mě k tomu vedly, řekl. A nevím, co byste k tomu jako měl doplňovat. No, mohla bych se zeptat, první místo starosta, jakým dílem jste se přičinil o to, aby veřejné obce Jesenice bylo lepší než, než to, co se vám třeba nelíbilo? To, co došlo do té situace, kdy tam byly to odvolání starosty? Můj díl v tomto případě byl velmi malý, protože komunikace s panem starostou od prvních měsíců byla naprosto nemožná. A já od toho, že jsem zvažoval odstoupení ze své funkce, protože jsem nebyl schopen prosadit žádný ze svých názorů, ani prostě ze svých nápadů, tak nakonec to přišlo do tohoto mojeho návrhu po nějakém čase. Já si myslím, že na komunikaci musí být dva. A jestli důvodem tohohle návrhu toho, že si on nebyl schopen prosadit za rok žádný svůj názor a nápad, je to docela smutné. Já jenom chci říct, že to nepodpořím z toho důvodu, že jsme se sešli úterý na koaliční schůzce, tam jsme se to prakticky dozvěděli vlastně poprvně, tam se jednalo a prakticky se neučinili žádný závěr. A myslel jsem si, že toto jednání bude pokračovat po zastupitelstvu, že si budeme vyjasňovat ještě vůbec celkově, protože já tu práci tady, která běží tady na úřadě, samozřejmě nemůžu posoudit, protože tady nepracuju. A ty takový ty názory, které chodí zleva, zprava a tak dále, tak to můžu věřit tomu, to já nevím. A proto jsem chtěl, aby se udělala pořádná analýza. A teprve na základě toho přijmout nějaké rozhodnutí. Ale jako, že to padne hned dneska tady, to mě teda docela překvapuje a jako já s tím nemůžu souhlasit. A je mi to jedno, jestli se teďka jedná o pana starostu, nebo kdyby se odvolával kdokoliv jiný, tak jako s tím nemůžu souhlasit. Jako třeba nebudu souhlasit ani třeba s odvoláním prvního místostarosty nebo takhle,
to taky ne, ale já myslím, že by se tyhle ty formy nějaký vůbec tý, jako tohle odvolávání nebo tak, by se měly volit trochu jiný a měla by se přistoupit ještě hlubší analýze a vyřešit to teda co nejrychleji samozřejmě. Jestli potom dojde k odvolání, už je otázka něco jiného, ale dneska se mi to zdá docela nevhodné. Proto to nepodpořím, já to tady říkám na rovinu. Ještě jednu věc. My jsme zastupitelé, kteří se sem dostali díky sdružení RORO. Rozumný rozvoj, jak jsem včera zjistila, z valné většiny vůbec netušil, že k nějakému odvolávání starosty by docházet mělo. A myslím si, že pokud k tomu mělo dojít, já vím, že to není teď jako věc tady druhé strany, protože ty s tím nic společného, ale jenom tak pro pořádek, pro občany, že rozumný rozvoj o tom vůbec nic nevěděl, že to je akce tamhle pana Tisa a jeho kolegy pana Čelmánka. To jsem tím přišel. Já se vyjádřím. Dámy a pánové, toto všechno řeknu, budu říkat s velmi těžkým srdcem. To rozhodnutí, jak naložím s návrhem na odvolání starosty, jestli budu hlasovat pro nebo proti, jsem dlouho zvažoval, nebo jsem očekával, že dřív nebo později z nějaké strany přijde. Nehodlám tady prát špinavé prádlo, nebudu tady řešit detaily, řeknu jenom stručně, že jako člověk, který stál u zrodu RORO, dal tomu nějaké téma, které bylo uznáváno z určitých důvodů destruktivní, řekněme, nebo jsme měli problém s změnou číslo 3 územního plánu Jesenice, všichni tu historii znáte. Myslel jsem si, že pokud nám voliči dali důvěru, my jsme sestavili koalici pevnou poměrně ze začátku, 13 členů s pohodlnou většinou, takže tato fáze nějakým způsobem odezní a my se budeme věnovat koncepční práci. Bohužel pociťuji obrovský deficit v této oblasti u pana starosty. Je mi velmi líto, že to musím takto konstatovat. Dělal jsem řadu kroků pro to, aby se to zlepšilo. Vyzval jsem ho na lepší koncepční práci a tak dále. Druhý bod, proč podpořím ten návrh, je ten, že má problémy s komunikací. Komunikací jak dovnitř koalice, o kterou se jeho moc opírá, tak o komunikaci s veřejností. Bohužel na to nasedá kaskáda dějů, které vedou k tomu, že ta koalice se stala opakovaně velmi křehkou. Já jsem vynaložil obrovské úsilí, abych ji udržel a stále jsem čekal na koncepční práci. Ta koncepční práce prostě nepřišla a naopak začaly další problémy. Bohužel problémy, které se týkají i občanů, to je pořádek na úřadě, personální politika a tak dále. Takže říkám, nebudu tady rozebírat detaily, prát špinavé prádlo, rozhodnu se na základě třech věcí. Rozhodnu se na základě budoucnosti a vize této koalice, rozhodnu se na základě budoucnosti Jesenice a na základě svého svědomí budu hlasovat pro odvolání starosty. Tak viděli jsme demonstraci nové koalice, tak poprosím ještě o další příspěvek. Já bych rád doplnil jednu věc, že koaliční smlouva v obci Jesenice i nadále trvá. A já pouze chci říct tu věc, že kdybychom viděli ještě Honzovi Purkarovi nějakou možnost v rámci stávajícího pana starosty nějakého jednání, nějaké rozumné domluvy a nějakého posuvu, tak bychom se o to jistě ještě i nadále snažili. Ale já za sebe musím říct, že prostě veškeré snahy byly a jsou marné, takže nevolil jsem a nevolím formu smírčího jednání koaliční smlouvy, ani formu prostě pokusu vypovězení koaliční smlouvy, a proto právě jsem předložil tento návrh. Já bych chtěla říct asi dva body. Myslím
chodíváte po této místnosti, asi poznáte lidi, kteří se za poslední 3/4 roku k té práci toho úřadu více přiblížili a kteří možná zůstali o pár kroků dál. Osobně bych dala možná v těch částech více na názor těch, kteří tady osobně byli, kteří tady osobně k tomu roku přiložili a podíleli se na tom. Ještě nikdy jsem tady neslyšela, že bychom se zeptali, proč toto nebo toto není řešeno. Jak toto bude řešeno konkrétně? Řešíme tady politikaření, což je v obci Jesenice velice oblíbené. A poprosím, aby to už tak nevydal nebylo, poprosím za to, že každý další se k tomu může postupit. To je jedna věc, to je věc toho náhledu na situaci. A na té straně jsou lidé, kteří tady prostě fungují tady úvodními. A vidíte někoho, kdo by byl úvodní, kdo by tam na starostu nebyl rozhodnutý podpořit? To je jeden pohled na věc. Druhý pohled na věc, mezi mě veliká arrogantnost kolegů z koalice. Do koalice tak ještě můžeme nazývat. Protože jestli pan Tiso dlouho musel zvažovat odvolání starosty, je velice s podivem, že další kolegové z koalice tuto možnost vůbec nedostali. A že přišli dnes na jednání a tady si vyslechli návrh koaličního, druhé koaličního vytvořeného. Pokud takto jedná koalice nebo pokud takto jedná spolu s pěti zastupitelé, kteří mají vědění cíle. Tak je to asi to nejspůsobnější. Je to pro mě veliká arogance moci. Já bych jenom chtěl říct, že jste právě zatleskali tomu, že vám paní Kruncová řekla naprostou nepravdu, protože tento návrh, že bude podán, byl s každým z koaličních zastupitelů, byl projednán. A měli možnost se k němu připojit nebo nepřipojit, čili to, že vám říká, že je to pro ně naprostá novinka, naprosté překvapení, tak já tady s naprostým vědomím říkám, že je čistá lež, takže opakuji, dneska jsem se to dozvěděla osobně od pana starosty ve 4 hodiny odpoledne. Koaliční schůzka byla v úterý. Tak mi řekněte, kde to komu bylo předloženo. Já se zeptám, všichni koaliční zastupitelé skutečně toto měli možnost zvážit? Já myslím, že tady nejsme na zasedání koalice. Určitě ne, to bude asi poslední. Pane zasedání, zastupitelstvo rovněž o politice, pane. Prosím, paní podporu. Já bych se chtěla zeptat pana prvního místostarosty, kdy jsem já jako koaliční zastupitelka měla tu možnost se dozvědět o odvolání pana starosty a měla jsem teda možnost se tomu nějak vyjádřit. Tak si konkrétně za vás přiznám, že asi jste tu možnost neměla, jsem s námi nehovořil, protože jsme se na minulé zkuce koaliční nevěděli. Teda se tomu vyjádřím velmi rád, neboť z mých úst zazněla výzva, aby se pan starosta nad sebou zamyslel, když další koaliční schůzka skončila na úplně jiných tématech, než jsem si představoval, to je koncepční. Zeptal jsem se ho, jestli je spokojen na své funkci, jestli se cítí, že to dělá dobře. Když mi odpověděl, že ano, tak já jsem mu řekl, že to tak necítím a vyzval jsem ho veřejně z očí do očí před všemi koaličními zastupiteli, kteří byli přítomni, rezignaci. To ale není to samé. Tady pan Egon Kulhánek řekl, že byl každý koaliční zastupitel obeznámen a že s ním byla probrána možnost odvolání starosty. To nevím. To řekl se v těch. Já jsem teda tím krokem docela překvapen, akorát mě mrzí, že možná přišel dost pozdě. S ohledem na to, co se tady na úřadě událo a na to, co tady všechno proběhlo, tak to možná mělo být na začátku. Možná jste měli prosit. Ale samozřejmě to mělo nějaký svůj vývoj a doufejme, že pokud dojde ke kroku interesu na Brankovány, že se tam úřad a možná se obrátí k lepšímu. Tady jsou další příspěvky, tak si zeptat, protože slyším neustále o tom, že radnice není vedena koncepčně,
tak bych se chtěl zeptat těch, co budou pro návrh, jak si tu koncepční vedení představují dál, protože jsem zvyklý spíš se rozhodovat podle řešení, než podle nějakých záští a toho, co si kdo komu udělal. Aspoň já. Můžu ještě doplnění a první asi nejdůležitější, kdo by měl být novým starostou. Vyjádřím se té první části otázky. Je trošku tvoje smůla, když jsi nebyl na té koaliční schůzce, asi si to nepovažoval za důležité, dobře, takže ti odpovím teď, když ostatní zdržujeme, jsou to naše vnitřní záležitosti. Říká ti něco o volební program koalice? Já počkám, až já myslím, že jsi dokonce i spolupracoval na tvorbě volebního programu koalice. Myslíš, že jsme RORO a posledce koalice, myslíš, že postupujeme opravdu tak, že máme ty správné priority, kterým se věnujeme? Já si myslím, že ne. Takže opak toho, co se teď dělo, je koncepční práce. To znamená, bude několik zajímavých témat pro tuto obec, možná společných i pro koalici, i pro opozici, i pro koalici. A budu moc rád, když na nich budeme společně pracovat. Já si myslím, že tady není prostor nějakého českého parlamentu, kde se hraje politika, která není příliš estetická, ale že máme nějaké společné zájmy. Takže ty společné zájmy, které budou těmi nosnými tématy, ty nás zajímají všechny. Já se omlouvám, ale na otázku si mi neodpověděl, ale to nemají díku. Tak, jestli někdo, jako kdokoliv, by mi mohl odpovědět na ty otázky, na ty dvě otázky, co jsem položil, tak budu rád. Ale jestli se nikdo nepřihlásí, tak já ti odpovím, vlastně, bude to moje závěrečné slovo. Samozřejmě nebudu tady odpovídat na výpady, které tady vznikám po každé toho zastupitelstvu druhé strany. Vyjádřím se k těm věcem, které jsem tady slyšel u svých bývalých kolegů na té straně, na úrovni. Já když jsem zvažoval, zdali vůbec do téhle funkce jít nebo nejít, tak jsem přemýšlel o tom, jestli to vůbec stojí za to, jestli Jesenice má nebo nemá šanci změnit svoji politiku a chování politické radnice vůči veřejnosti. Myslel jsem si, že, a byl jsem dost naivní, myslel jsem si, že ano, že prostě, když člověk do toho vloží energii, kterou si myslím, že mám, když do toho vloží vlastně poctivý přístup a odhodlání, které je postaveno na nějaké vizi, na tom, že chce něčeho dosáhnout, tak jsem žil v domění, že s kolegy, které jsem poznal během několika měsíců a třeba i roku předtím na schůzích a jednáních v sdružení Rozumí rozvoj, že toho můžeme dosáhnout a že to má reálnou šanci na výsledky. Fakt je ten, že když jsme začínali, tak jsem přemýšlel, jaké má kdo motivace této politické práce. Kdo vlastně co sleduje tím, co otáhne do politiky a tak dále. Samozřejmě já jsem to lidi neznal, neznám je dodnes, nevidím do hlav a musím říct, že jsem postupně zjišťoval jednotlivé motivace jednotlivých lidí. Měl jsem štěstí na to, že jsem měl výborné kolegy, výborné spolupracovníky, Pavla Smutného, Zdeňku Paštovou, Šátu Funcovou, Silu Markovou, který mě pomáhali, Martin Hák, Saša dělala výborně, skládala výborně časopis, který se nám nedařilo dlouho dostat do nějaké různé podoby, ale to už si myslím, že je. Tohle všechno byly lidé, kteří mě pomáhali, kteří nějakým způsobem přispěli k tomu, že si myslím, že jsme byli dobré práce. A ta práce byla spojená především s tím, co najdeme v volebním programu v části, kterou jsem psal já. To znamená očištění Jesenice od praktik a způsobů fungování, které tady byly v minulosti. Byl to náročný úkol, protože jsme zjistili, že ty kořeny tady
tady ta špinavosti, která tady vždycky byla, tak jsou velmi hluboké. Jaký špinavosti? Vaše předvolební kampaň jak vypadala? Letáčky, co jsme nacházeli. To se nestýkne. To je to projev, ne? Já slovo má starosta, stále ještě, tak to je prosím. Tuto chvíli jde o to, že výsledkem té práce bylo, že jsme spoustě lidem šlápli na kuří oko. A ty lidé to samozřejmě nesli těžce, protože byli zvyklí na určitý způsob práce a způsob výdělku. Samozřejmě spoustě z nich se to teďka nelíbí. Určitě jsme šlápli na kuří oko těm, kteří tady fungovali před námi ve vedení a kteří dneska mají velké obavy, jak dopadne vyšetřování na základě trestního oznámení, které jsme podali. Určitě je tady řada lidí, kteří si představovali, že když přijdou do politiky, tak budou mít šanci dělat věci, které jim pomůžou v mnoha směrech, nechci říct finančně nebo jinak, ale prostě zjistili, že to třeba takhle jednoduché nebude, když zjistili, že starosta tyhle ty věci nepřipustí. Snažili jsme se vyrovnat s problémy, které jsme na začátku měli, personální problémy v tom smyslu, že řada lidí na této radnici nám házela klacky pod nohy, museli jsme dělat velké personální změny, to sebou neslo samozřejmě problémy. Chci říct jednu věc, že ta koncepční práce v prvním roce volebního období je samozřejmě naivní si myslet, že může přinášet nějaké výsledky během pár měsíců. Jestli vám jde o to, že jste chtěli vidět nějaký výsledek, který by posunul, jestli něco dál, tak to jste se měli najmout někoho, kdo je schopen prostě sem přinést prostě nějakou atrakci a přitáhnout sem spoustu lidí a udělat se Senice nějaký zábavní centrum nebo něco podobného, je to, co jde udělat rychle. Ale v tuhle chvíli koncepce, která je obsahem koneční smlouvy na programové prohlášení, nemůže být splněna ani naplňována během takhle krátké doby a já si myslím, že i přesto jsme dokázali nastartovat dobře směr fungování radnice, směr fungování z hlediska otevřenosti vůči občanům a tak dále. Chování mých kolegů tady zastupitelstvu, které můžete sledovat na záznamech zastupitelstva, vám určitě dává odpověď na otázku, jaké jsou vlastně v tuto chvíli, jak jsou rozloženy karty z hlediska fungování zastupitelstva obce. A já považuji za naprosto nejbolestivější zjištění, že lidé, kteří deklarovali, že chtějí něčeho dosáhnout a chtějí prostě nějakým způsobem posunout Lesenici někam kupředu, k lepšímu vývoji, k lepšímu zítřku, aby vypadala hezky, aby byla plná zeleň a tak dále. Tak, pane Šloši, nemáš to. Já vás jako respektu ve vašem projevu, ale ten obsah je tragický. Já jsem se na váš názor neptal. Já to jenom dokončím, už nebudu natahovat tuhle tu komedii, kterou tady vidíte. Vidíte, že tyhle ty lidé, kteří tuhle tu ambici měli a byli nominováni ve volbách, lidé, kteří je podporovali a kteří se dozvěděli o tomto kroku vlastně během včerejšího dne, zradili naprosto neuvěřitelným způsobem a teď prostě pod rouškou nějakého odvolávání vlastně se spojili opozicí a chtějí nějakým záhadným způsobem dosáhnout toho, že na tomto úřadě bude koncepční vedení. Já se upřímně tedy těším na to, až ho uvidím, jaká bude koncepce.
zdůrazňuji, že první věc, která se teďka bude muset řešit, je územní plán. A velmi mě samozřejmě nepřekvapuje, že tenhle okamžik nastal zrovna v téhle době. Já když jsem o tom hovořil s kolegy, s kterými jsme začínali, tak ti mě varovali, přesně za rok dojde k tomu, že se to přeskupí. Protože začne jít do Prahy. A přesně k tomu teďka dochází. Takže já to už nebudu dále protahovat, zbývá mě než konstatovat, že tady vznikla nová koalice. Ta koalice se z mýho pohledu, nevím jak to vidí kolegové, musí se tady vyjádřit, stala úplným cárem papíru a v tuto chvíli je vše vyčeno a požadali, předávám slovo kolegovi, který se k tomu ještě vyjádří a tím výzkum už končí.